Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Jelikož teďka jsem vám naspamoval nějaký videa na nový čínský tanky, na který se můžete určitě podívat, tak si to taky zaslouží nějaký replay a pak třeba několika málodenní pauzu, protože ty recenze na ty čínský hevny mi fakt dali zabrat. Každopádně, dneska jsem si dal, točím to v podstatě bezprostředně po tom, co jsem tu bitvu zahrál, řekl jsem si, že se dáme FCM-ko, což je poslední dobou můj nejoblíbenější osmičkový prémiák, protože je to metko, je to pohyblivý, dobře se s tím hraje, je to prostě super tank. Na mapě pevnost bez naděje v devítkovém matchmakingu, kde jsou proti mě 3 devítky, 4 osmičky, narazil jsem se na mid a hnedka jsem si tady spotl Isunu s Tokovou, která vůbec netušila, dal jsem jí tady dvakrát track. Nyní teda zasnul, každopádně já se ho na blinda dorazím. Koukám, že nám vlastně pušujou tu levou stranu, takže to nechám bejt a tady se právě ukazuje, proč je FCMko hodně podceňovaný. Ono to má pancíř, ono se to nezdá, ale armor to má. Vidíte, že mě tady cinkla 704, která má 298 mm penetrace. On má to FCMko hodně silný boky a velmi slušnou věž. Ten tank, na to co to je a to, že to je Francouz a je to klasifikovaný jako metko, protože to má tu super pohyblivost metka, tak ten tank dokáže opravdu hrozně cinkat. Nadal jsem se tady pod tu 704, mrcasil jsem se a nyní, když jsem viděl, že vystřelil potom Jachtigrovi, tak jsem se po něm rozjel. Dal jsem mu ránu, opět maximální roll díky tomu skillu. Jachtigr ho cinknul, já dávám frak do té 704, no a vidíme, že tady na nás už najela T69. Jinak si všimněte, že jsem v podstatě nepřestával střílet. Mám 2 killy a já se rozjedu na tu 69. Tento strojčko je v té střední tank, je to super stroj na takový ty, přesně na to, tady jsem zkoušel ráno na VKBčko, ale vykašlal jsem se na to. 69 mě jednou penetruje, má to povídilo, nabíjím adrenalin, druhou ránu netrefuje, třetí ránu netrefuje, nyní již přebíjí a nyní úplně v háji. Protože já s adrenalinem nabíjím 5,1 sekundy s alfu 225, což je ani úplně super. On je tento stroj neskutečně moc takovej flexibilní, přirovnal bych ho třeba k E50 nebo PADMC na 9. a 10. týru. Dá se to hrát jako heavina, dá se to hrát i jako metko a i na velkou vzdálenost jako podpůrný tank se to dá hrát úplně bez problému. Opět maximální damage roll do VKBčka, ten perk je úplně úžasný. Ramuju ho za 160, protože tento stroj váží nějakých 70 tun, má asi kolik, 13-14 koní na tunu, takže vidíte, že i pohyblivost je úplně super. Odpor terénu není vysoký. Mám 4 killy, nyní teda jsem budu chtít zabít toho Borsiga, protože přece jen killy. No a tady S5, dala mi ránu, já vím, že od ní bych měl ještě jednu schytat a vím, že hlavně stihnu nabít. Teď jsem jenom doufal, že mi ho ten alien nevyžere, který na tu S5 už nepříjemně koukal. Nicméně podařilo se mi vyžrat ten 6. kill, neboli půlovku proti týrům 9. Mohl jste si všimnout, že jsem zabil všechny jejich devítky, tím pádem mimo M-ko, high caliber válečníka, půlovku, mám taky oskinovou medaili, která není úplně nejběžnější. Byl to násobek, moc pěkný násobek, 4563 damage, 140 000 kreditů, vyděláno 100 000 byl čistý profit, 22, 21, 21, super efektivita střelby, žádný spotting, nicméně já si myslím, že tahle bitva byla vážně super a i v devítkách se s tímto strojem dá krásně nastřílet. Super výsledek i co se týče Base Expo, 1618 základních zkušeností je opravdu hodně. Bylo to právě proto, že jsem fightil hodně ty devítky na blízko. No a protože to je prémiák a vy mi někdy píšete, že mám ukazovat i výdělky s prémiákama, tak tady máte teda výdělečnou tabulku. Utratil jsem něco za provizi a za munici, ale díky tomu, že má tento stroj 212 base penetrace, tak není a super přesně dělo, takřka není potřeba ho goldit. Takže jo? Takže já doufám, že se vám tento replay líbil, pokud ano, určitě můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Rozhodně se nezapomeňte podívat na předchozí videa před tímto videem, kde jsem zrecenzoval čínské těžké tanky, které pravděpodobně přijdou v patchi 4.9 a taky jsem vydal podrobné video, co vyjde v tomto patchi 4.9. Já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.